Před asi 20 vteřinama jsem dohrál jedno video, ale zjistil jsem, že je tam úplně totálně tragický zvuk, takže se chci na to video jít podívat znova. Udělám to úplně krátký, protože to bylo úplně o ničem. Když byl rok 24, tak jsem měl jít psát přijímačky. Ovšem moje prokrastinace vůči jakýmukoliv studiu k přijímačkám byla vyšší než moje ochota se k tomu doopravdy učit, tak jsem vlezl na Alíka a už jsem se o tam teď nehnul. Totálně mě unesly vtipy o Chucku Norrisovi. Nedokázal jsem se prostě o tam teď odtrhnout, byl jsem na tom třeba 4 hodiny denně. Pak se to ukázalo příjmaček, no jo, ale furt jsem se dostal tam, kam jsem chtěl. Hodně jsem procházel témata jako Kluci a hláska, protože ty témata jsou poklad. Jsou tam prostě témata jenom o tom, jak oslovit holku, jak mít vztah, jestli jsou víc než kamarádi. A když se pak podíváte na Holky a láska, tak tady jsou otázky jako, že je v pohodě být aromantik, ale ne asexuál. A jo, Alíku, no tak tady je taky, jak se mu zalíbit, dobře. Přitažlivost ke kamarádovi, dobře. Ale přišlo mi, že v tom roce 24, když ještě nebyl KSI Song a Gay Fury Péčko, tohle to byl fakt pík. Koukal jsem se na Moje tělo kluci taky, protože tady tohle je opravdový hidden gem. Jako asi tady můžete vidět opravdu hodně slonů v místnosti. Hodně slonů, no dobře, to už nejsou sloni, vole, to je mrakodrap. Jako tady se tady furt na to stejný, počkej, není urolog takový ten pičus, co ti prochází držku? Jo, tak ne, tak já jsem asi jenom hloupej, to je jedno. Ale toho úplně největšího slona v místnosti jsem našel v kategorii právo. Pičo, co jsem to označil všechno. Tohle to asi ne ještě, tohle taky ne, ale tady už to přijde. Smím vlastnit plutonium? Nebudu to číst, ale můžete si to přečíst, když jste si to zastav. Ale to Borec mluví o tom, jestli může vlastnit ruský detektor kouře, ve kterém je cirka 40 mikrogramů plutonia 239 a zda je legální ho vlastnit, protože nějaký Australan měl ho kvůli tomu dokonce čekat i vězení. Tady říká, že se z něj nedá udělat bomba, ale je teda v pořádku ho vlastnit. Tady mu odpověděli na to, že jako je v pohodě to vlastnit, ale musí to být státní úřad pro bezpečnost ověřený. Pokud bych ho chtěl rozebírat, tak to stejný. Podle mě Buddy našel nějaký tajný sklad a prostě to tam jde totálně vyloupit. Vypreparuje všechno to plutonium a už nebude potřeba meteorit k záchraně světa. Tady kluk 14 let nám všem pomůže od Epstein Files a dalších ohavností, co se dějou ve světě. Cože kurva, do kterých mě rodiče nutí. To je jako začátek normální, ale nemyslím si, že tohle to, když budu, on to se snaží srovnat s tím, jako jestli je to stejný, jako chodit do kroužku, jako mít pohlavní styk v 15. Ale Blud se to tady snaží jako docela zvláštně přirovnat k pohlavnímu styku. Od 15 má už nějakou odpovědnost, tím mu tady přichází právo na tuhle ten akt, ale nemyslím si, že to je nějaká jakoby úplně hranice, kdy už si může rozhodnout, že jako nechce chodit do kroužku třeba keramiky, vole, jestli tam může si tady tohle je jenom hranice pro tohle a tohle to jako neznamená, že musí chodit do kroužku do 15 a pak to prostě kvitnout, prostě říct adios muchacho, vole, jdu do piči. No tady mě jenom prostě udivilo to, jak srovnává dvě nesrovnatelné věci. Tady vole plutonium, prostě Blud prostě nás chce ochránit před zvěrstvem a zajímavé by mě peníze. Problémy s utrácením, ten má asi každý, protože od té doby, co vzniklo Temu a čínské podvody, nejde peněženka zavřít. A teď mi zbylo 400, on utratil 3100, to je hodně. Tohle video je úplně totální sračka. Je to totální sračka. Chtěl bych to ukončit, jestli jste se dokoukali až sem, bylo to utrpení, já vím. Nevzdávejte to, bude to lepší. Příště se podívám na něco předem a řeknu k tomu něco, co fakt jako existuje a nejenom tady mlít úplně totální hovna, ale doufám, že aspoň něco bylo dobrýho.